start to that. Další N14, vidím tam Daniela Střihavku, je tam Čermák. Dále je tam... Dále je tam Daniel Svach. Je tam Jirka Horáček. A Denis Mandík. Co nejvyšší, Střihavka za ním, Mandík, Joku a Čermák na tom pomalu. To už vypadá za Fiatku, Kováč na pozice číslo 4. On je nebo kupy do 1400, je to dobrá velmi dobře obsazená, takže tady jde opravdu o každý výsledek z každé rundy. Ten člověk je o šanci bojovat. Právě s Jirkou Horáčkem a teď dělal se do Džogu, ale opravdu to byly hezké stovky, na druhý Čermák, Horáčka vlačil startovali hodně čudně, bylo to hodně malé vršné auto, Citroën AX. Svach je tento vůz vybarvil do těch tradičních fialových barev. Naprosto bezkonkurenční a jeho rychlost je, jeho tempo je hrožené. Jasnový je jasnočanská kotlina. A Svach má hromadu času, aby si vytáhl čouku. Tomáš Čermák nám svůj vůz Fiat Punto dovezl na místě druhém, třetí Daniel Střihavka, potom máme Jiřího Horáčka a Denis Mandík, Skoda Felicia,